se může vůbec tady filmovat, nebo? Jo? Tady jsou. Kuk. Ale učedníci jim to zakazovali. Když to Ježíš viděl, rozmrzelo ho to a řekl jim, nechte děti přicházet ke mně a nebraňte jim, neboť takovým patří Boží král. Tak je třeba vyznat vím. Předtím, než vyznávám vím, se ovšem pocítáme ducha zla. Na pokládané otázky budete mi odpovídat na ty první tři. Ano, na ty další tři potom věřím, každý sám za sebe, ale všichni společně. A vyznáváme maminka, kmotrové vyznávání za malou Valentínu. Všichni ostatní můžeme obnovit svůj vlastní křest. Takže tady je nějaký důvod, měli rodiče, maminko, kmotrové, přineste toto dítě ke křtu, aby se stalo Božím dítětem, aby v ní neohrozil Boží život, který bude tomuto vašemu dítěti dát a který v něm poroste, musíte před ním vydávat svědectví Kristu slovem i životem. Když tedy podle své víry přijímáte tento úkol, rozpomeňte se na svůj vlastní křest, řekněte se příchu a vyznejte víru v Krista Ježíše, nebo to je víra církve. A malé děti je možné křtít, když se církev za ně zaručí svou vírou. Takže se vás tedy, říkáte se ducha zla. I všeho, co působí, i všeho, čím se pyšní. Věříte v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Věříte v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, když se narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, stál z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věříte v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Tak věřím církev, tak věříme i my a tuto víru vyznáváme a ona je naší slávou v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. My všichni jsme nyní spolu s vámi vyznali víru celé církve. Chcete, aby také Valentina Rita byla v této víře pokřtěna? Tam vlastní přes. Tím, potom se potom chce to předvědět, když se nebo bude mokré, jo? Tak, jak to uděláme? Tam asi nemůže jít, že? Může jít dokoliv. Jo, tak chceš jít sem, tak pojď, prosím, to tady. Stačí? Dobrý? Tak, máš jít na hlavu. Pokropíme prvně na bazén, jo? Pokropíme. Valentino, Rita, já tě křtím ve jménu Otce, i Syna, i Ducha Svatého. Ještě, že to uschnete po. Mají mi to bazénu, víš? Tak. Tak, výborně. Všemohoucí Bůh tě vysvobodil ze hříchu, dá ti život z vody a Ducha Svatého. Přijal tě do společnosti svého lidu a jako pomazal svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, na kněze, proroka a krále, označuje posvátný volem i tebe, neboť patříš ke Kristu na věku. Teď můžete tu roušku nějak jakkoliv. Tak, to je dáme. Tak jedina se stůj, aspoň trošku. Valentino Rito, Bůh tě oblékl v Krista a učinil z tebe nového člověka. Bílé roucha je znamením této důstojnosti a rodiče a přátelé, ať tě povzbuzují svědectví slova života, abys tuto důstojnost uchovala neporušenou na věky. A můžeš to klidně držet už jako sama třeba svědkem té ručičky. Tak, no. Tak, jak chceš. Tak, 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 ručičku, ano. Ručička zapálí. Může.
Kristo, symbol Krista, který vstal z mrtvých a žije. Maminko, Motrové, církev z vás důvěrem očekává, že budete světlo Kristovo v tomto dítěti opatrovat. Když Valentina říká, vždycky chodí ve světle Kristově, kež je smíří až do konce. A až Kristus přijde, kež mu vyjde vstříc a se všemi svatými, ať vejde do jeho věčného království. Takže my nyní za svítu této svíce ve světle Kristově budeme zase putovat, je tady jen kousíček, a můžeme si uvědomit, že putujeme ve světle. A nekloubíme, nekloubíme žádné životní a různé překážky, které nám do cesty staví zlo, ale že jdeme s jistotou. Můžeme si to uvědomit a pojďme. Silná. Ani popal se. Ještě mu dají. Tak to jsme pozvali. Oni spálí se. Dobré. Společně si tam. Tak pěkně. Teď nastala tvoje chvíle, že nepodržíš tu knihu, pojď. Tak, abych já to mohl tady číst. Nějak to chmatní nevysvědne ty lejstra, co tam mám. Úplně profesionálně si k tomu stavíš. Perfektně. Maminka může přijít tady blíž. Tak si to jsme můžu. Tady nevím, to tady musím číst. Požehnání Pána Boha Všemohoucí, ať se stoupí na matku tohoto dítěte. Vždyť Bůh skrze Ježíše Krista, syna Panny Marie, naplně křesťanské matky radostnou naději, že jejich děti budou mít život věčný. Ať tato matka nikdy nezapomíná na radost dnešní. Ještě i taky si přijít blíž, tak můžou. Požehnání Pána Boha Všemohoucího se stoupí na kmotry a všechny přítomné věřící. Vždyť Bůh nám všem dal z vody a z Ducha Svatého život věčný. Ať je toto zhromáždění vždycky a všude živým lidem Božím. Ať je naplněno Božím pokojem, v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. Kuk. Papa, to go put it back.